Znovu a znovu propadáme neoprávněnému optimismu, že stačí věci vysvětlit, říct, napsat, prezentovat a druhý člověk je bude mít v hlavě ve stejné podobě jako my sami. Iluze sebeprojekce je pastí, do níž budeme opakovaně padat. V manažerské práci se lze tomuto efektu vyhnout tím, že budeme dobře zvažovat, nakolik je třeba, aby lidé participovali na tvorbě rozhodnutí, aby výsledkem byla dostatečná míra pochopení. Možná pomůže starý a otřepaný bonmot. Člověk si připamatuje, nenutně chápe, 10% toho, co slyší, 30% toho, co slyší a vidí, a 70% toho, co současně slyší, vidí a dělá. Čísla se v různých podáních poněkud liší. Vzkaz je ale jasný. Nejvíce pochopíme tehdy, když musíme zapnout vlastní myslivnu.